Zdravím poté DSM, já vás srdečně zdravím, tady je Endralon. A toto je... Co to vlastně točím, ty Rovajn? Já ti ani nevím, huchu. Neměl jsem si to ujasnit trošku dřív. Asi točím dneska ty Rovajn. Je to tak, není to tak. Já se s váma, děcka, musím podívat. No to mě vůbec nenapadlo, že ani nevím, co jdu točit. Bože můj, kam to spěje ten svět? Kam to spěje? Já myslím, že jdu točit Teoravajem, ale já vůbec nevím. Ha, kam já se musím vlastně podívat? No jo, Teoravajem. Teoravajem Ahvajrš DSM. A v pořadí už 16. Tak ještě jednou. Klapka. Teoravajen. DSM Ahvajrši. Nebo jak. Teoravajen Ahvajrši DSM. Bože můj. Po druhé. Já jsem tady. Ježiši, ježiši. Neměl bych spíš říkat ahva, ale... Tak... Mám tady anděly hvězdního Avalonu, takže s nimi se podíváme do energii nadcházejícího týdne od 27. června. Říkal jsem si, že to teď zase tak jako sladím s těmi rytmy, a uvidíme, jestli se potkáme každý týden, nebo jestli se uvidíme jednou za 14 dní, ono to vyplyne, ale chodilo mi, já vím, že to jsou nadčasový výklady tohle, když na to klikneš, je jasný, že to není náhoda, ale pro nás v záře a pro pozdější orientaci diváků na YouTube kanále 27.6. je den, kdy sedám a natáčím tohle video. Tak, novinky, teda já musím říct, že jsem ani netušil, že nějaký budou, ale včera, tedy 26.6. se to stalo, ani nevím jak, a že jsem se stal nezávislým producentem filmu River Beauty. Já jsem nedávno publikoval video v Zárek, tam i zůstane... ve kterém jsem měl krátký vzkaz o Hedeveje, který hrál Atreje v Nekonečném příběhu. Pokud si pamatujete, pokud jste generace jako já, což jste, tak tyjo, řekněte, kdo ho nemiloval. Já ho miloval jako dítě. Miloval jsem samozřejmě i dětskou císařovnu. Taky jste mohli vidět v členské sekci její vzkaz a Bastiana. No, a já nevím, jak to vzniklo. Já fakt už, já jsem o to vůbec neusiloval, jakože bych si řekl tak, a budu producent. Ne, vůbec. Ani bych nevěděl, jak na to, ve smyslu, jak se tam k tomuhle konkrétně jako dostat. Najednou prostě koukám, vala a jsem, jo. Byl jsem na masáži a jedu autobusem. Mají, nekecám, jedu autobusem. A v hlavě mi rachotí dokola, jako spustil se to úplně samo, ne, že bych si řekl tak a teď budu mantrovat. A magická formule z Endraloni. Voadži jako Min, čtení kolofin, ahuvej raning malantoso. Tedy magická formule naplnění přání, že? Takže kdo máte Endralon, mrkněte do něj. Jo, Endralon je knížka, kterou jsem napsal, pokud by to někdo nevěděl, i kdo stání na blarb. Nicméně v ní je tahle ta magická formule. Já jedu tím autobusem a on má mi ráchotí takhle hlavou po cestě tam a po cestě zpátky mám v hlavě úplně prázdno, kdo by neměl po masáži. A zase se tam začala tahle ta mantra jakoby protáčet. Nebo ta magická formule, chcete-li. Já přijedu domů a přísahám Bohu. Nic jsem nešel hledat. Nic jsem nešel dělat a najednou jsem se přichytil u toho, že posílám korunky do Kansasu, do Missouri na tenhle film. Protože jsem se na Instagramu začal sledovat
navzájem s jedním filmařem, který, což jsem nevěděl, sleduje Noah Hathawaye a který připravuje film Riverboat. Jeho jméno je Robbie Lopez. On má takovou produkční společnost, která točí jako nezávislý hororový filmy. Nic pro slabý povahy, jako kdo nechce vidět, jak krokodýl žvejká něčí hlavu, tak to asi není film pro něj. Nicméně mě to udělalo radost. Jakože konečně můžu být součástí něčeho jako většího, jako ve smyslu, jakože to nedělám sám, jestli mi rozumíte. Jo, knížku si napíšu sám, karty si vyložím sám. To já už jsem potřeboval taky něco, čeho se jako zúčastním. A tohle to bylo úplně to pravý ořechový, takže wow, poprvé v životě producentem. Jak se to stalo? Děkuji za to. Bude se to točit příští rok, 2023. A bude v tom hrát Noah Hathaway a samozřejmě spoustu dalších herců. Jejichž význam v Česku třeba není tak velký, nicméně třeba v americké kultuře ano. A třeba v době, kdy probíhala v televizi v Americe taková ta černobílá verze Addams Family, tak souběžně s tím běžel seriál podobného ražení The Monsters. A z něj v tom filmu hraje jedna hvězda. O hvězdy nejde. Jde o to, že je to něco, do čeho všichni zúčastnění dávají jakoby to svoje srdíčko, protože to je indie film, nezávislý. A já jsem nevěřil, dokud jsem neviděl, já jsem koukal na Star Wars. Říkal jsem si, ano, Yoda má pravdu, když nevěříš, nemůže se něco stát. A já jsem nevěřil, teď jsem začal a je to tady. No, tak nech nás síla provází. A už bys mohl vykládat, Enrolone. Já jsem chtěl jenom sdílet tu svoji radost, protože je to něco, co mě přineslo velké množství jako radosti. Tak, no, jako kdo by to byl tušil, že? Jako dítě se koukám na film s Noahem Hathawayem, úplně jak na svatý obrázek a teď. A s ním dělám na jednom filmu. Tak. Vyšly mi dvě karty. A dvě karty týkající. Je, a teď spadly další dvě. Tak je dám takhle stranou a dostaneme se k ním. Tak, první karta, plankton, látka vyživující duši. Přizvi svou pravdu a otevři se jí a přestaň se ničit. Dívej se také občas sám sobě do očí, nekuj pikle, nedělej koalice, uvědom si, jak se vážeš na lidi. Můžeš být pomalý a lenivý, umožníš tak, aby se tvá duše vyživila. Hlubší ponor, to je první karta. A druhá je Majak Saniel, vyšší záměr, loučení, reinkarnace. Před tebou je neznámo, prázdno a je třeba válečné energie a otevřeného srdce. Pomoc druhým je možná, zakusil si bolest. Nemožné můžeš zvládnout, protože jsi dostatečně silný. A je třeba válečné energie a otevřeného srdce, abys porazil svou nespokojenost. To jsem asi přeskočil. Takže to jsou první dvě kartičky na ten nadcházející týden. No, dobře. A vezmeme ty další dvě. Vemajel, což je splátka negativní karmy, protože jsme pod periskopem z hůry. Beru to jenom jako doplněk. A drak. A kousnutí inspirací. Nevím, teď v souvislosti s tím vyprávěním úvodním mi chodí, že jsme dlouho, nebo já jsem byl dlouho třeba pod tím periskopem, jo, tak jak hovořím o té splátce negativní karmy. A docela dost dlouho. A říkám si, jestli teď věci, které se dějou poslední dny, nejsou naopak takovým jako dárkem pro mě, jo, že se něco vyčistilo a teď může přijít něco. Já nechci říct jako odměna, protože nikdo nečistí karmu proto, aby byl odměněn, že? To spíš, aby se mu nějakým způsobem ulevilo. Ale to dračí kousnutí nebo kousnutí inspirací CBL
je prostě neočekávaný, stane se to samo, asi tak jako třeba tohle de facto, jo. Konoziel je o tom, že nepřetěžuju sebe, nepřetěžuju fyzické tělo. Majaxaniel je, ach, tady se mi to spojilo s velmi jako čerstvou myšlenkou, která mi hlavou proběhla před malou chvílí, ještě než jsem spustil tohle natáčení. Ale když jsem ze srandy říkal, jo, tak bych chtěl takový tělo, tak abych se snad rychle reinkarnoval, že mi pak bliklo, no, jako ještě si koleduj. Jako, že jako dávat si bacha na to, co si vlastně přeju. Jako i z žertu, protože žertu mne vždycky musí nahoře rozumět, že? Tak bacha na to. Bacha na to. Ještě mi chodilo vytáhnout jednu kartu a máme tady Zamakriela, který je kartou novoluní. Přijmi rozkaz, hraj si, uvolni se, buduj absolutní důvěru v život, mlč, moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Tak. A to mě vrací jakoby tam, úplně jako na začátek, že nejde o to v tuhle chvíli dávat někomu radu, ani jako z mé strany k vám. Že jsou to vlastně jakoby vzkazy, jako těch karet. Já mám chuť sdílet s vámi svoji jakoby radost, mám s vámi chuť sdílet inspiraci z těch karet, ale nemám moc jako chuť někomu radit. Jako, co by měl dělat, jak by se měl zařídit, jaký kroky by měl podniknout, že to mi už jako kdyby teď nenáleží. Jo. I ta karta mi to teď vlastně jako připomněla. Dobře, tak. Enrone. Když to takhle teda je, tak co z toho pro sebe vyvodíš pro ten nadcházející týden? Chodí mi, že Konoziel jako látka vyživující duši pro mě je informací, že skutečně můžu být lenivý a pomalý, což jsem a vždycky jsem byl oproti ostatním. Přijde mi, že pomalý a lenivý. K tomu mám důvod, že to není jako Mírnix Týrnix. A ono vázání se na lidi je v nějakém, třeba v mém případě, jako v tom nastavení jako životním, že vlastně rád to dělám. Jakože rád se vážu na lidi. Ale přesto tahle karta jako kdyby zvedala prstíček, protože v tom je jako kdyby strach z toho být sám. A já když jsem tady hovořil o té masáži, že jsem na ní byl, tak jsem na ní zažil něco, co jsem už opravdu dlouho nezažil, jako aby mě někdo držel za ruku. A musím říct, že jsem se tam jako oplakal, jako dost hustě. Protože jsem si uvědomil, že jsem jako velmi dlouhou dobu, když jsem procházel jako něčím jako těžkým, tak jsem na to byl sám. A pro mě to byla taková jako odměna, jako odměna. Jako duchovní, duševní, psychická, emocionální. A odměna, že jsem to jako celý zvládnul sám. Nemůžu druhým lidem říkat, co mají nebo nemají zvládnout sami, protože každý z nás má jinak hluboký to nastavení. Jo, jako každý jinak v jiný hloubce se váže na ty druhý lidi. Každý máme jiný jakoby vnitřní psychický potřeby, které vyplývají z toho, v jaké situaci jsme, co řešíme, jestli jsme na koni, jestli nejsme na koni, jestli ten kůň má sílu nebo nemá sílu, jestli jsme zranění nebo nejsme zranění. A plus máme nějaký to osobní nastavení, který nám říká, to zvládneš sám, to nezvládneš sám. A plus pak je to ten vliv třeba Vemajela, jo, té karmy, která, nebo který říká vlastně,
že jsme pod tím periskopem. A ten vliv karmy může být v tom, že v určitý životní období do nás strčí ze zhora. A my slítneme do té karmy a pěkně si v tom vymácháme rypák. Až tak, že tam vlastně zjistíme právě to, že není nikdo, kdo by nám v tu chvíli mohl ulevit, pomoct, kdo by mohl vzít to břímě jako na svá ramena za nás. Možná taky není náhoda, že poslední dobou se třeba v mém životě objevil ten Noah Hathaway. A to proto, že já když jsem byl malý, tak samozřejmě já jsem tu knížku jako nečetl. Já jsem nejdřív viděl film, knížku jsem přečetl až později, jako Nekonečného příběhu. A vlastně teprve teď, jako v téhle životní fázi, se mi tam hodně vybavuje, nebo tane mi na mysl, spíš takhle, tane mi na mysl to, že Atrej převzal odpovědnost za Bastiana. A převzal ji v tom smyslu, že dovyprávěl jeho příběhy u zřídla na hranicích vlastně fantázie a lidského světa. A to mi přišlo jako docela dost hustý úkol, jako převzít odpovědnost za nedovyprávěný příběhy nějakého člověka. No a já, když teď jdu tím životem, tak vlastně koukám, kde můžu, protože mi to nepřijde, že to je náhoda, že mi to tane na mysl, kde můžu jakoby převzít tu odpovědnost. A kde to je, jakože je to splátka té karmy. Pomáhá mi to v tom, čem mi to pomáhá. Něco je jinak. Ne. Jo. No, teď to zase vyznělo totiž, že se tím tady jako kochám, nebo kasám, takhle. Ne, to není, že jako se chci kasat, to je jako, že chci předat tu zkušenost, no. Tak zase blbě, Hendralo, ne, no, tak jo, tak by se mohl poučit. Jak to říct teda jinak? Jak to říct jinak? Převzít odpovědnost je povinnost. Když jsme pod periskopem ve Majel, splácíme tím svou negativní karmu, tedy není to žádný dárek, je to povinnost. Páni. No takže já se teda v tomhle případě koukám kolem sebe, kde mám povinnost. Totiž neobohacuje mě to. Mám povinnost převzít tu odpovědnost. Tak jo, tak já si teď jenom spojím ruce na srdce, protože pro mě to je nová informace. Jakože si to musím v té hlavě taky trochu přeskládat. Jakože Endral je taky mimo mísu. Povinnost. Dobře. Utáhne mě teď svou pozorností ten Majak Saniel. Ta reinkarnace. No, že jako ta reinkarnace je ten život, který teď žiju. Teď tady nehovořím o budoucím životě, o minulém životě, ale o tom životě, ve kterém žiju, mám povinnost splácet svou negativní karmu.
A je to všechno o vyšším záměru, že? Vyšší záměr. Pardon. Dobře. Je tu ještě nějaký vzkaz? Je to výklad na týden od 27.6. Tak si jenom říkám, co v tomhle týdnu to prakticky bude znamenat. A pozornost mi tahne onen zamakel, ve kterém já jako kdyby vidím řeku v úzkém korytu, přičemž samozřejmě to není řeka, jo? Je to zachycení energie zamakela, ale přijde mi, jako kdyby se naše řeka teď dostala do nějakého zúžení a teď se to bude prát jakoby tím korytem pod větším tlakem. Skoro by se mi chtělo říct, to budeme cítit vnitřní tlak něco udělat. A tady bych se vrátil k tomu začátku, kdy jsem hovořil o tom, že jsem se stal. Jsem se nestal, mě to tlačilo jako k tomu stát se součástí toho projektu. Jo, bylo to tak velký jakoby tlak na mě, jako úplně jsem cítil, ale zároveň jsem cítil jistotu. Že jsem věděl, že je to správný rozhodnutí, že to mám udělat, ale ten tlak to udělat byl obrovský, až jsem jako kdyby dostal chvilku strach, jako ta logika, že jo, ta logika. Dělám správnou věc. Neměl bych dělat něco praktičtějšího pro sebe tady, jako neměl bych si tady zase něco. Jože, když to tak vezmu, tak kolikrát v životě jako podpoříme někoho jiného než sebe? No? Jože, vlastně kdy ve smyslu samozřejmě, že podpoříme, jo, to se stane mnohokrát, že někoho podpoříme, ale kdy to je? Že ho podpoříme z čistý rady, že ho z čistý radosti, že ho podpoříme. Kdy v tom není žádný kalkul, kdy v tom není, že z toho něco budu mít. Jo, že vlastně. Proto si myslím, že ten tlak, který ucítíme, toho Camakiela, bude v tom dobrý, že vlastně nebudeme moct mít žádnou myšlenku na to, jak to vymyslet. Jo, že vlastně půjdeme a uděláme to. Takže to je tak silná jako inspirace, tak silný tlak, že uděláme to, co udělat máme, aniž bychom to spochybňovali, budeme mít vnitřní jistotu a pochybnosti můžou přijít potom. Ježíši Kriste, co jsem to udělal? Když jsem mohl vzít ty peníze a udělat si něco jiného, nebo teď mluvím za sebe, jo, ze své čerstvé zkušenosti. Ale to rychle odezní. Jo, že to jsou takový ty klacky, co ještě tou vodou tečou. Jo, nebo pryč v zápětí. Jak jsem říkal, nedávám radu. Tohle není žádná rada. Jo, co máte dělat, nemáte dělat, jak máte naložit se svým životem, nemáte naložit se svým životem. Proč? Protože mi to nepřísluší, očividně. Jo, jak to tady říkala ta karta? Moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Já jsem dřív mluvil jenom do členské sekce. Teď to půjde i ven. Takže upozorňuji ty venku, že pro všechny z vás to asi není. Jo? A já si myslím, že polovina těchto věcí, které tady říkám, bude platit stejně pro všechny členy Záre. Jo, že vlastně jako pro vás to je určený teď jako primárně. Takže. No. Ty jo, to je důležitá myšlenka, koukám. Budu muset nějak vymyslet, jak to říkat tady. Jo, aby to nebylo jako, že vidíš tohle video a znamená to, že. Jo, že dřív jsem to měl úplně jinak. Teď to mám tak, že videa, které točím, jsou jakoby rozhlédnutím po nějaké krajině, kde mě něco může být blízký, anebo ne. Rozumíme se. Jo, že vlastně jako můžu v tom cítit nějakou rezonanci. Nějakou
Rezonanci. Nenapadá mě teď sounáležitost, takový. Něco mě tam láká v tom, co třeba ten druhý říká, nebo to ve mně vyvolá nějaký chvění, ale není to teď tak jako dřív, že by to byla jako věštba, jestli mi rozumíte. Jako mícháš tady kartičky a děláš, že nevěštíš, nebo co jako? Ne, jenom se snažím přeložit vzkaz Calakiela. Vzkaz karet je jasný. Jenom já tady mluvím, protože chci, ale ne protože bych mohl, jo? Že vlastně jako možná ještě uvědomění, že pokud na tohle video teď klikne někdo náhodně, že to nemá význam. Protože a význam to může mít, až když mi ten člověk začne jako odebírat vědomně, jako, že pak si zvolí, že mě bude poslouchat. Rozumíme se. To je to, co teď jakoby řeším. Dřív jsem to měl jinak, teď to mám takhle. No, mám být trpělivý, nemám spěchat. Říkám si, že bych tady mohl vzít třeba ještě zlatý kartopát. Jsou dneska věci. Někdo se tě dotkne a ty vyjekneš, sundej si to brnění, ukaž svou zranitelnost. Zranitelnost je dobrá. Umožní být druhým lidem laskavější. Křič, pokud je ti zle, a dělej to někde v ústraní. Do úst raní. Neubližuj ostatním. Možná bych stálo za to tady zmínit, že vlastně i proto vznikla vlastně členská sekce původně, že jsem byl hodně zranitelný a že jsem nechtěl být jakoby vidět. Je to jako, když někoho srazí na silnici a lidi ze záchranky toho člověka obstoupí a přikryjí dekama, aby jako obstoupí ho s dekama, aby neviděli lidi okolo do jeho zranění, jako jo, že něco podobného mi to tak jako by přišlo, že to tak bylo. Teď se podmínky změnily. Přijde mi, že už můžu jakoby být, že už jsem jakoby v klidu se svým zraněním. A vnes do života víc radosti. Období nedostatku končí, teď tě čeká něco lepšího. Světlo. Ptej se znovu, další poselství bude o to silnější. A já se teda ptám na vás. Můžeš sbírat kamínky a cítit se šťastný. Štěstí není závislé na vnějším světě. No. Skoro to znělo totiž celou dobu. Ty karty, které tady ležely takhle rozložený, jo, že taková tíha, jako jaká hrůza se to na mě valí. To je zase jako síla, jo, co ten Enderal povídá. Ale na druhou stranu mně chodí, že ten týden může být právě naopak úplně v pohodě. Když tam mám tohleto vědomí, jakože co se jakoby energeticky děje, a já se můžu cítit šťastný ve svém životě, můžu ho žít teď vlastně jako velmi jednoduše, když jsme u toho, jak prakticky. Já můžu sbírat kamínky, cítit se šťastný, já můžu přesadit kytky a cítit se šťastný, já se můžu jít projít k rybníku a cítit se šťastný. Jakože vlastně tenhle týden volím jednoduchý jako život. Vlastně ho nějak nekomplikuju, nepromýšlím. Jo, tak budu se řídit tím, co mi chodí. A možná přitom, když budu sázet hyacint, tak mi najednou přijde myšlenka, možná by si směl koupit auto. Nebo mi přijde myšlenka,
tak nakonec bys měl možná vyrazit s těma klukama na dovolenou. Nebo mi tam přijde myšlenka, a tak já si tu knížku vydám. Nebo mi přijde myšlenka, asi je na čase změnit práci. Že takhle nějak to bude vlastně jakoby v praxi vypadat, jo? Že ten proud té intuice se otevře v té jednoduchosti. Ale já budu zcela zřetelně cítit, že to, co mi právě přišlo, mám bez skrupulí udělat prostě. A jdu a udělám to a cítím v tom klid. Takhle mně přijde, že to je. A to všechno, o čem jsem hovořil předtím, je v tom jako obsažené, ale může to být třeba spojené třeba s tou masáží, anebo s nějakou jinou činností, kde se něco jakoby odblokuje, otevře, samopročistí a nezávisí to jako na vaší vůli. To je to, co mám dojem, že se to tady mělo vlastně jako říct, že vlastně nezávisí na vaší vůli. Vlastně se to děje jako samo. Je v tom hodně dračí avalonské energie, jo? Je tady ten konoziel, je tady ten sebiel, to jsou vlastně dva takový hodně dračí zástupci hvězdného Avalonu. Jo. A pak tady máme Majaxenila a Zamakiela. A to je jako kdyby, pardon, to je jako by tahle ta oranžovo-červená energie, do které vstupuje ten Cebiel a Konoziel. A on tam vstupuje, oni tam vlastně vstupují, protože máme otevřené srdce, je tam jako kdyby prázdno a teď je potřeba ta energie k tomu prorazit někde. Proto mi přichází ta inspirace, co mám udělat. Já musím někde prorazit. A to prorazení není ve smyslu úspěchu, ale je to jako prorazit si cestu. Tím svým životem. Jo, celou dobu nic, nic, nic a a najednou jsem tam, kde jsem chtěl být. Ale děje se to samo skrz tu inspiraci, která jde skrze mě v té jednoduchosti, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju. Jo, možná se to stane, až když sundám to brnění. Až když přestanu reagovat na ten vnější svět, možná to je ten důvod, proč se nemám vlastně vázat na lidi, protože lidi mě vlastně odvádí od toho mého inspiračního zdroje. Možná mám prostě jenom být ve spojení sám se sebou, má to být můj nejvyšší cíl. Možná proto se nemám vázat na ty druhý lidi. Možná proto mám být pomalý a lenivý a nemám lítat sem tam jako tryskomyš z jedné věci do druhé. Možná proto se mám jako kdyby zastavit. A ano, jistě můžu mít ochranitelské myšlenky, ale co když moje ochranitelské myšlenky jsou jako mou pastí? Co když tím, že chráním někoho, sám sebe odděluju od sdílení, volného sdílení. Ani jedno není dobře nebo špatně. Mi chodí. Ani jedno není dobře nebo špatně.
Jde prostě o to vzít ten svůj záměr a věnovat ho nejvyššímu dobru. Nemá jít o mě, o můj projekt, o můj život, ale o něco, co spíš mě spojí s tím druhým. Ať je to kdokoliv. V tom je jakási odvaha a víra. A vrátím se tedy k začátku a k tomu vyprávění, jak jsem jel autobusem. Máš způsob, jak se spojíš s tím, co tě přesahuje? Máš něco, co v tobě probudí tu silnou víru? Můj prostředek je Enralon. Můj prostředek je kronika všech andělů Hvězdného Avalonu a magické formule. Voadží jako Minchtyny, Kolofint, Avuveyrani, Malantoso, třeba. Ale jak to uděláš ty? Jak se ty spojíš s tím, co tě přesahuje, abys posílil tu víru, která ti otevře tu příležitost, tu cestu, tím, že ti pošle silnou inspiraci? Tak, tady to nechám. Poselství předáno tak, jak mělo být. Tak jsem si mohl ulehčit práci, trošku být naladěný víc na začátku asi. Ale co? Nikdo nejsme dokonalej, že? Tak, já se budu těšit příště. Velsnu po ty DSM, šá.